Tak letošní rok na ten mák byl asi úplně jiný než loni. My jsme měli problémy, že byl vlhký rok, deštivý, takže ta sklizeň se furt odalovala. Letos to bylo zase naopak, že se povedlo velice dobře zasít, ale pak přišly vlastně ty tropické teploty. Tam došlo k určitému poškození tím vlastně tím přísuškem. Teďka zase už vlastně probíhá sklizeň a část byla sklizená před obdobím dešťů, část se vlastně sklízí teďka po deštích, protože tady vlastně během týdne spadlo 200 mm vody. Ale naštěstí jsme ten mák měli zalepený, jo, takže se to poškození tou vodou poměrně omezilo. Takže zatím ta kvalita vypadá si myslím jako bez problémů. Loňský rok, jak jsem říkal, že byl vlhký a studený, takže to dozrávání máku probíhalo hrozně dlouho. A bylo to vlastně lákavý pro ty narkomany, kteří to nařezávali, ale to to nějak nestihli, protože dozrávali se rychle a už tam vlastně pak nebylo co nařezat. Rusko je vlastně největší odbytiště na mák, tak i na to vlastně na jaře byla reakce vlastně na ten konflikt na Ukrajině, takže ty plochy maku výrazně poklesly. Co mám informace, ta produkce bude výrazně nižší, než byla jiné roky. Plánovali jsme, že bude nějakých 160, nakonec jsme zasali 140.